já nechápu, proč prostě normálně neřekneš kam. Ale prosím tě, tyhle ty hovory, ty jsou fakt jako k ničemu. Aha, tak my se teda spolu nemusíme bavit už vůbec, když tě to tak obtěžuje. Ale mě to neobtěžuje, ale tohle je prostě, co někdo, já nevím. No. Ale já vím, že celý život poslouchám, co bylo na stavbě, to je jako dobrý. A my nemůžeme jednou mluvit o něčem, co zajímá mě. A dobře. Tak co tě teda zajímá? No kam čučíš?